Jmenuji se Michal Cimala, jsem sochař a malíř a mezi oběma disciplínami proplouvám asi posledních 25 let a občas to má přesahy třeba do hudby. Obraz, který vidíte za mnou, vzniknul o prázdninách roku 2020. Navazuje to na velkou sérii kreseb, kterou jsem dělal v první karanténě na jaře. A pak mi to přeskočilo od těch masek na obličejích až do takové celkové izolace v nějakých krystalech, což už mě napadlo asi před dvěma rokama, tak jsem se k těm kresbám vrátil. A tady za mnou vidíte bytost izolovanou v nějakém krystalu, celkově oddělenou od okolního světa, tak nějak, jak to cítím nebo cítíme v poslední době všichni. Pro charitativní projekt Naděje jsem si jako patrona kalendáře vybral Tomáše Sedláčka, který je mi blízký nejen svými názory, ale je to taky můj kamarád a taky jsem ho vymodeloval. Tak přátelé, teď se dostáváme k nejzajímavějšímu kousku celého kalendáře. Tady to je umělecký počin mého mecenáše uměleckého, který mě provází životem. Už mi udělal několik hlav menší než životní velikost. A doufám, že ten obrázek se vám líbí stejně jako mě. Pro mě to symbolizuje ikonu, je tam jistá svatost, je to takový jako starodávný, přitom je to úplně ideální, sterilní pro naší sterilní dobu a zároveň je to taková svatá ikonka do budoucnosti. Takže ikonky se dneska už moc nepoužívají nebo svatý ikony, ale za to máte mnoho ikon, kterými taky můžete dělat svatý a dobrý věci na vašich mobilních telefonech. Takže otevřte si svoji ikonu z bankovní spojení a udělejte radost nejen sobě svým blízkým, ale i lidem, kteří tu radost opravdu potřebují, a to jsou lidé bez domova.